vítejte u dalšího videa a dnešní video bude další holčičí ask, další holčičí pokec. Od toho minulého asku mi přišlo spoustu zpráv, spoustu dotazů nebo prozeb o radu a většina těch zpráv byla zakončená prosbou, abych natočila druhý díl, že vás to video bavilo, plus mě to hrozně bavilo točit, mě tady ty asky jako baví, že si tak jako pokecáme. Takže tady jsem s druhým dílem, doufám, že se vám bude líbit stejně jako ten první. Ahoj, co tě na mužích jako první zaujme? Tak samozřejmě asi první jako vzhled. Úplně nemám nic, že bych řekla jako oči, nebo já nevím, nohy, nebo ruce, nebo vlasy, nebo něco takového. Prostě celkově jakoby vzhled. Je pro mě taky třeba důležitý oblečení, jakože chápeme se, může být ten kluk třeba v obličeji hezký, ale nějak prostě třeba bude divně oblečený nebo něco takového, musí prostě ten celek na mě tak nějak jako zapůsobit, mě přitáhnout. To je samozřejmě jako ten první dojem a potom druhý dojem určitě, co je pro mě super důležitý, jsou takové ty věci jako sebevědomí, smysl pro humor a vůbec jak ten kluk prostě vystupuje, jak komunikuje a tak. Ahoj, dle tebe nejlepší tekuté oční linky. Ukážu. Jsou to oční linky tekutý, jmenují se Schwing. A jsou od značky The Balm a ty jsou podle mě úplně nejlepší. Jsou to klasický tekutý linky, mají krásný štěteček, dobrý tvar, hezky se s ním pracuje. A co se mi na nich hrozně líbí, že na očích zasychají do matna, že nejsou lesklý, ale že je dáte a oni zaschnou do matna. Takže hezky se s nima pracuje, hezky se nanášej a výsledek vypadá úplně skvěle. Budete je mít jako vždy nalinkovan dole pod videem. Ahoj Evička, nebudu se pokoušet o slovenštinu, v podstatě slečna píše, že je ryšavka, jako zrská, ale obočí a oči má tmavý a je to všechno od přírody. Je podle tebe nevhodné a naozaj se musí obočí podobat vlasům? Myslím si, že málo kdo to má tak. Kor třeba zrský nezná moc jako zrzek, který by měli zrzavý vlasy a úplně prostě třeba přirozeně úplně stejně zrzavý vlasy, jako mají obočí. Já třeba mám taky jako samozřejmě světlý vlasy, kdybych si měla odbarvit obočí úplně na bílo, jako mám vlasy, tak bych vypadala jako blázen. Důležitý je, když se na sebe podíváš do zrcadla, jestli jsi s tím výsledkem spokojená, jestli to vypadá dobře, jestli se sama sobě líbíš. A nemyslím si, že úplně by to muselo být podle nějakých jako norem a nemyslím si, že úplně třeba se řídit nějakýma pravidlama. Ani si myslím, že tady to pravidlo ani neexistuje, nikdy jsem neslyšela o tom, že by obočí muselo být přesně v tom odstínu, jako jsou vlasy, nebo respektive slyšela, ale ne od nějakých jako erudovaných lidí, kteří by tomu opravdu jako rozuměli. Leze ti Honza někdy i na nervy, máte nějaké ponorkové stavy? Ne, nemáme. Trošku jsme se tak jako ha ze srandy o tom bavili, jako že teď, když oba dva vlastně pracujeme jako spolu z domova, ne spolu, že bychom dělali stejnou práci, ale vlastně oba dva pracujeme převážně z domova s tím, že třeba jeden nebo dva dny v týdnu jsme někde mimo, ale jinak prostě pracujeme z domova, ale my oba dva jako máme rádi na tu práci takový nějaký klid. Oba jsme rádi jako zavřený, každý prostě v jiný místnosti, každý máme pracovní stůl v jiný místnosti a nějak se jako nerušíme, je to příjemný, že si spolu potom dojdeme třeba na oběd, ale nějak jako si nevadíme, že bychom se nějak narušovali. Jediný, na co jsem přišla, co mě jako nenapadlo, je, že vlastně když třeba on zapotřebuje s někým telefonovat a já potřebuji natáčet, tak aby jsme se jako navzájem nerušili, takže se vždycky musíme nějak jako domluvit, upozornit na to, kdo má nějaký telefonování, kdo má třeba natáčení, když on třeba zazvoní telefon, tak já na chvíli přeruším natáčení, pak to prostě dotáčím dál. Pomáhá ti Honzík s domácími prácami, anebo si většinou na to sama? Myslím si, že v dnešní době, kdy spolu žijou v domácnosti dva partneři a oba dva mají třeba stejně práce, někdy třeba i ta ženská má víc práce, nebo prostě je to takový jako různé, ale pokud prostě oba dva mají plus minus stejně náročný povolání. A mně prostě potom přijde hrozně nefér, aby to jako všechno dělala žena. Samozřejmě chápu to v případě, kdy ty lidi mají třeba barák a je tam spoustu takových těch jako chlapských prací, který potřebuje zastat ten muž, tak chápu, že to má jako rozdělený, že chlap třeba, já nevím, nějak opravuje věci, dává to do pořádku, seká zahradu a prostě dělá takový ty jakoby pravidelný třeba chlapský práce, který se musí kolem toho baráku dělat a ženská potom dělá takový to vaření a uklízení, ale třeba my, když bydlíme v bytě, tak tady moc jako nějakých jako chlapských prací prostě není, takže mně přijde nefér, aby chlap s ženskou spolu bydleli, neměli děti, neměli se starat o koho třetího, měli plus minus jakoby stejně časově náročnou práci,
A do toho vlastně všechno dělá ženská a chlap prostě přišel a lehnul si na gauč a nedělal nic. A není to tak, že bych jako já stanovila tyhle pravidla a on za taka poslouchal a prostě od začátku, co spolu bydlíme, máme to tak nějak nastavený, že se o tu práci dělíme, každý dělá prostě část svýho, není to tak určitě, že bych dělala všechno. Někdy vařím já, někdy vaří Honzík, jeden uvaří, druhý umé nádobí. I o takový ten pravidelný týdenní úklid se dělíme, máme vlastně určitý takový ty práce, co prostě dělá jeden, práce, co dělá druhý. Tady to je hodně zajímavá otázka, jaký máš názor na nejstarší řemeslo, předpokládám, že jsi prostituci. Obdivuješ ty holky za odvahu, spíš jimi pohrdáš nebo jsou ti ukradené? Když si mám vybrat z těch tří, jako jestli je obdivuju, nebo jestli jsou mi ukradený, nebo jestli jima pohrdám, tak spíš bych asi zvolila tu střední část, že je mi to tak nějak jako jedno. Já si myslím, že je to prostě každýho věc a jsou holky, který to prostě dělají rádi, který ta práce prostě baví a jsou prostě nějak, jakoby se za tu práci nestydějí a dělají to prostě rádi. Tady ty holky prostě mají můj obdiv, že se jako postaví té společnosti a dělají prostě to, co chtějí, nebo prostě, že to dělají i jako kvůli penězům. Jediný, co si myslím, že je dobrý si to jako nějak srovnat, že si myslím, že je to těžký třeba, když to ta holka dělá nějakým způsobem jakoby tajně, třeba ty pornofilmy, pak se to dostane někam na nějaký servery, ono se to na ně provalí. Ta holka do toho musí jít i do té prostituce s tím, že prostě se to s ní jakoby poveze. Už to prostě jako nevymaže z té minulosti, může člověk stokrát prostě začít od znova, ale myslím si, že je spoustu takových jakoby případů, kdy se to těm holkám jakoby vymstilo, ač si mysleli, že se to nikdo nedozví a že tak. Ale když prostě do toho jde někdo na rovinu, neutajeně, se sebevědomím, tak jo, naprosto jako v pořádku. Třeba si myslím, že některé holky, které nejsou prostitutky, se dokážou chovat tak strašně a dokážou jako se tak ponižovat a dělají takové věci, že vlastně dělají to samé nebo ještě horší věci, co dělají ty prostitutky, jenom to dělají zadarmo, jenom aby si nějakým způsobem třeba zvýšili sebevědomí. Takže si myslím, že to už je lepší si za to prostě nechat moc pěkně zaplatit. Jedno nebo šest dětí, jedno. Šest. Je moc. Jedno je jako, asi bych chtěla třeba dvě nebo tři, ale šest už je fakt moc. Nechala jsi se očkovat proti rakovině děložního čípku, proč? Nenechala, protože když to bylo aktuální, já si tehdy pamatuju, že jako se to řešilo, že vlastně holka se musí nechat naočkovat proti rakovině děložního čípku ještě vlastně před prvním jako ještě když je pana. Já si pamatuju, že tehdy, když vlastně to bylo pro mě aktuální, když mi bylo nějakých těch 15 nebo 16 a já jsem se rozhodovala, tak to bylo takovým tom období, kdy to vlastně jako hrozně začínalo. A najednou na to byly všude ty reklamy a teď spousta lidí mělo nějaký jako argumenty pro a argumenty proti a já jsem se tehdy o tom jako radila s gynekologem a on tehdy taky nějak úplně prostě jakoby na to neměl jako vyhraněný názor, plus to samozřejmě stálo hodně peněz a já jsem se nějak rozhodovala a tak dlouho jsem se rozhodovala, až jsem to vlastně jako nějak prošvihla a pak úplně zazděla. Je to asi jako složitá, mnohem složitější problematika. Jenom vím, že jsem se nenechala očkovat, ale ne z nějakého důvodu, že bych jako vyloženě měla nějaký argument jako proti, jako že bych jasně z nějakého důvodu nechtěla. Spíš to opravdu byla taková nějaká moje nerozhodnost a vím, že jsme řešili s mámkou a tak dlouho nějak jsme prostě váhali a řešili to, až jsme to úplně prošvihli. Nejhorší rande. Já asi nemám žádný úplně nejhorší, že bych řekla tohle a teď bych vám převyprávila historku, ale pamatuju si, že takových těch divných rande, plných mlčení, divného ticha, takových těch křečovitých třeba mládí jsem zažila jako určitě dost. Taková ta neohrabanost při tom placení, kdo platí a tak, tak prostě to bylo taky jako vtipný, ale čím těch jako rande bylo víc a čím je člověk starší, tak se tady to tak nějak jako trošku ztratí. Ale takový ty první rande zážitky byly fakt jako vtipný. No a to je pro tady to video všechno, jestli se vám video líbilo, tak určitě dejte like, protože podle toho já poznám, jestli máte rádi tady ten formát videí a natočím třeba ještě holčičí pokec číslo 3. Jestli mě dneska vidíte poprvé, tak mi určitě uděláte radost tím, když dáte dole odběr, nebo tam budete mít takovýto kolečko na tý end slide, až bude video končit. Mějte se krásně a se na vás těším zase příště u dalšího videa. Ahoj!